It had to be you. It had to be you. I wandered around and finally found the somebody who A co chudák Milhouse? Jestli jsem simulace, tak proč tak osamělá? Komu tím prospějete? No? Miluju tě, protože jenom s tebou si chci večer povídat. Když řekneš, měj se, tak se chci s tebou smát. A kamkoliv se v životě vypravím, stejně se k tobě vrátím jako pěst do tváře šprta. A když se začnu topit ve svých emocích, si to ty, kdo řekne, že emoce jsou k ničemu.